V noci se Švejk tiše oblékl a vyšel ven. Vycházel měsíc na východě a v jeho probouzejícím se světle kráčel Švejk na východ, opakuje si, to přece není možný, abych se do těch budějovic nedostal. Poněvadž napravo, když se stoupil z lesů, bylo vidět nějaké město, zabočil Švejk severněji, pak na jich, kde opět bylo vidět nějaké město, byly to vodňany. Vyhnul se mu obratně cestou přes luka a ranní slunce uvítalo ho v zasněžených stráních nad protivínem. Stále ku předu, řekl si dobrý voják Švejk, povinnost volá, do Budějovic se dostat musím. A nešťastnou náhodou místo od protivína na jich na Budějovice Švejkovi kroky zaměřili k severu na písek. K polednímu uviděl Švejk před sebou nějakou vesnici. Sestupuje z malého návrší, pomyslil si Švejk, takhle už to dál nejde, zeptám se, kudy se jde do těch Budějovic. A v je do vesnice, byl velice překvapen, vyda označení vesnice na sloupu u prvního domku, obec Putím. Pro Krista pána, vzdychl Švejk, tak jsem zas v Putimi kde jsem spal ve stohu. Pak ale už nebyl vůbec ničím překvapen, když za rybníčkem z bíle natřeného domku, na kterém vysela slepice, jak někde říkali orlíčku, vystoupil četník jako pavouk, když hlídá pavučinu. Četník šel přímo k Švejkovi a neřekl nic víc než kam pak? Do Budějovic, k svýmu regimentu. Četník se sarkasticky usmál. Videte přece od Budějovic, máte ty vaše Budějovice už za sebou a vtáhl švejka do četnické stanice. Putimský četnický strážmistr byl znám po celém okolí, že jedná velice taktně a přitom bystře. Nikdy zadrženým nebo zatčeným nenadával, ale podroboval je takovému křížovému výslechu, že by se i nevinný přiznal. Dva četníci na stanici přizpůsobili se k němu a křížový výslech konal se vždy za úsměvu celého četnického personálu. Kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti, říkal vždy četnický strážmistr svým podřízeným. Řvát na někoho, to nemá žádný význam. Na delikventy a lidi podezřelé se musí jemně, ale přitom dbát na to, aby se utopili v přívalu otázek. Tak vás pěkně vítáme, vojáku, řekl četnický strážmistr, sedněte si pěkně, bez toho jste se po cestě unavil a vypravujte nám, kam jdete. Švejk opakoval, že jde do českých Budějovic k svému pluku. Pak jste si ovšem spletl cestu, usměvavě řekl strážmistr, poněvadž vidíte od českých Budějovic, o čemž vás mohu přesvědčit. Nad vámi visí mapa Čech, tak se podívejte vojáku. Od nás na jich je protivín, od protivína na jich je hluboká a od ní jižně jsou české Budějovice. Tak vidíte, že jdete ne do Budějovic, ale z Budějovic. Strážmistr podíval se laskavě na Švejka, který klidně a důstojně řekl: A přecedu do Budějovic. Bylo to víc než Galileovo a přece se točí, poněvadž tento musel říct patrně asi hodně vstekle. Víte, vojáku, stále se stejnou vlídností mluvil k Švejkovi strážmistr já vám to vymluvím. A vy sám nakonec také přijdete k tomu názoru, že každé zapírání jen stěžuje přiznání. To máte úplnou pravdu, řekl Švejk. Každé zapírání stěžuje přiznání a naopak. No tak vidíte, že sám vojáku také k tomu přijdete. Odpovězte mě dobrosrdečně, odkud jste vyšel, když jste šel do těch vašich Budějovic, říkám schválně vašich, poněvadž musí být patrně ještě jiné Budějovice, které leží někde severně od Putimi a doposud nejsou zaneseny na žádné mapě. Vyšel jsem z tábora. A co jste dělal v táboře? Čekal jsem na vlak do Budějovic. Proč jste nejel vlakem do Budějovic? Poněvadž jsem neměl lístek na dráhu. A proč vám jako vojákovi nedali vojenský lístek zadarmo? Poněvadž jsem při sobě neměl žádné dokumenty. Tady to je, řekl vítězoslavně četnický strážmistr k jednomu z četníků. Není tak hloupý, jak se dělá. Začíná to pěkně zamotávat. Strážmistr počal znova, jako by přeslechl poslední odpověď o dokumentech. Vy jste tedy vyšel z tábora kam jste tedy šel? Do českých Budějovic. Výraz tváře strážmistrovi nabil trochu přísnosti a jeho zraky padly na mapu. Můžete nám ukázat na mapě, kudy jste šel do těch Budějovic? Já si ta místa všechna nepamatuji a jenom na to se pamatuji, že jsem zde v Putimi byl už jednou. Celý personál četnické stanice podíval se na sebe pátravě a strážmistr pokračoval: V táboře jste byl tedy na nádraží. Máte něco u sebe? Vyndejte to. Když Švejka důkladně prošacovali a nenašli ničeho, kromě dýmky a zápalek, otázal se strážmistr Švejka: Řekněte mě, proč vůbec nic, ale prach nic u sebe nemáte? Poněvadž nic nepotřebuju. Ach můj bože, vzdychl strážmistr, je to s vámi trápení. Vy jste řekl, že jste byl v Putimi už jednou. Co jste zde tenkrát dělal? Šel jsem kolem Putimi do Budějovic. Tak vidíte, že se pletete. Vy sám říkáte, že jste šel do Budějovic a teď jsme vás zcela jistě přesvědčili, že jdete od Budějovic. Patrně jsem musel udělat nějaký kruh. Strážmistr opět vyměnil s celým personálem stanice významný pohled. Ty vaše kruhy, to mně připadá, že se potloukáte po okolí. Zdržel jste se dlouho v táboře na nádraží? Do odjezdu posledního vlaku do Budějovic. O co jste tam dělal? Rozmlouval s vojáky. Nový, velice významný pohled četnického strážmistra na personál. A o čem jste ku příkladu rozmlouval a na co jste se jich tázal? Ptal jsem se jich, od jakého jsou pluku a kam jedou. Výborně. A neptal jste se jich, kolik mužstva má ku příkladu pluk a jak se rozděluje? To jsem se neptal, poněvadž to už dávno vím na spaměť. Vy jste tedy dokonale informován o složení našeho vojska. Zajisté, pane strážmistře. A poslední trumf vyhodil strážmistr, vítězoslavně rozhlížeje se na své četníky. Umíte rusky? Neumím. Strážmistr pokynul závodčímu a když oba vyšli do vedlejší komnaty, strážmistr s nadšením úplného svého vítězství a jistoty prohlásil mna si ruce – Slyšeli to? Neumí rusky. Chlap všemi mastmi mazaná. Všechno přiznal, až to nejdůležitější nepřiznal. Zítra ho budeme lifrovat do písku k panu okresnímu. Kriminalistika záleží na chytrosti a vlídnosti. Viděli to, jak jsem ho utopil přívalem otázek. Kdo by si to byl o něm myslel? Vypadá tak pitomně a hloupě, ale na takové lidi se právě musí schytra. Teď ho někam usaďte a já půjdu sepsat o tom protokol. A ještě od půl dne k večeru četnický strážmistr sepisoval s líbezným úsměvem protokol, v němž v každé větě objevovalo se slovo špionáž v Četnickému strážmistrovi Flanderkovi se situace čím déle psal tou podivnou úřední Němčinou vyjasňovala a když skončil Zo melde ich gehorsám wird feindlichen heutigen tages nach komando písek Usmál se na své dílo a zavolal na Četnického závodčího. Dali tomu nepřátelskému důstojníkovi něco jíst? Podle vašeho nařízení, pane Wachmeister, zaopatřujeme stravou jen ty, kteří jsou předvedeni a vyslechnuti do 12 hodin. No tohle je velká výjimka, důstojně řekl strážmistr. To je nějaký vyšší důstojník, nějaký štábní. To víte, že rusové na špionáž sem nepošlou nějakého frajtra. Pošlou mu do hospody na kocourku pro nějaký oběd. Jestli už nic není, od něco uvaří, Potom ať uvaří čaj s rumem a to všechno ať sem pošlou. Neříkají nic pro koho to je. Vůbec nezmiňují se nikomu, koho u nás máme. To je vojenské tajemství. A co teď dělá? Poprosil o trochu tabáku, sedí na vahci mře a tváří se tak spokojeně, jako kdyby seděl doma. Máte tady hezký teploučko, povídá. A kam na vám nekouřejí? Mně se tady u vás moc líbí. A kdyby vám kam nakouřila, tak dejte protáhnout komín. Ale až od půl dne a nikdy ne, když stojí slunce nad komínem. Je to ale rafinovanost od něho. Hlasem plným nadšení řekl strážmistr. Dělá, jako by se ho to netýkalo. A přece ví, že bude zastřelen. Takového člověka si musíme vážit, třeba je náš nepřítel. Takový člověk jde na jistou smrt. Nevím, jestli bychom to dovedli my. Třeba bychom zakolísali, popustili, ale on klidně sedí a říká: Máte tady hezky teploučko a kam na vám nekouřejí. To jsou, pane závodčí povahy. K tomu je třeba ocelových nervů u takového člověka sebezapírání, tvrdosti a nadšení. Kdyby bylo v Rakousku takové nadšení, ale nechme toho raději. I u nás jsou nadšenci. Četli v národní politice o tom obrlajtnantovi Bergerovi oddělo střelectva, který si vylezl na vysokou jedli a zřídil si tam na větvi Beobachtungspunkt. Jak naši ustoupili a on už nemohl slést, jinak by upadl do zajetí, tak čekal, až naši zas nepřítele zaženou a celých 14 dní to trvalo, než se toho dočkal. Celých 14 dní byl nahoře na stromě a aby nezemřel hlady, ohlodal celý vršek a živil se větvičkami a jehličím. A když naši přišli, byl tak zesláblý, že se už nemohl na stromě udržet, spadl dolů a zabil se. Byl po smrti vyznamenán zlatou záslužnou medailí za chrabrost. A strážmistr vážně dodal, to je obětavost, pane závodčí, to je hrdinství. Vida, jak jsme se zase rozpovídali, doběhnou teď objednat ten oběd a pošlou ho zatím ke mně. Závodčí přivedl Švejka a strážmistr mu přátelsky kynul, aby si sedl a počal se ho znovu vyptávat, má rodiče. Nemám. Strážmistrovi i hned napadlo, že je to lepší. Aspoň nebude toho nešťastníka nikdo oplakávat. Zadíval se přitom do dobrácké tváře Švejkovi a zaklepal mu náhle v záchvatu dobromyslnosti na rameno. Naklonil se k němu a optal se ho otcovským tónem: Nu, a jak se vám v Čechách líbí? Mně se všude v Čechách líbí odpověděl Švejk. Na své cestě našel jsem všude velice dobrý lidi. Strážmistr přitakal hlavou. U nás je lid velice dobrý a milý. Nějaká ta krádež nebo rvačka, to nepadá na váhu. Jsem zde již 15 let a když to vypočítám, přijde na jeden rok asi tři čtvrtiny jedné vraždy. To myslíte nedokonalou vraždu? Otázal se Švejk. Nikoliv, to já nemyslím. Za 15 let vyšetřovali jsme jenom 11 vražd. Loupežných z nich bylo asi pět a šest ostatních takových obyčejných, které za moc nestojí. Strážmistr se odmlčel a přešel opět ku své vyslýchací metodě. No, co jste chtěl dělat v Budějovicích? Nastoupit službu u 91. regimentu. Strážmistr vyzval Švejka, aby šel zas na strážnici a rychle, aby nezapomněl, připsal do svého raportu na okresní četnické velitelství v Písku. Ovláda je dokonale český jazyk, chtěl se v českých Budějovicích pokusit vstoupit do 91. pěšího pluku. Strážmistr radostně zamnul si ruce, raduje se z bohatosti sebraného materiálu a z přesných výsledků své vyšetřovací metody. Vzpomněl si na svého předchůdce, strážmistra Birgra, který se zadrženým vůbec nemluvil, na nic se ho netázal a hned ho poslal k okresnímu soudu s krátkým raportem, dle udání závodčího byl zadržen pro potulku a žebrotu. Je to nějaký výslech? a strážmistr, dívaje se na stránky svého raportu, se usmál se zadosti učněním a vytáhl ze svého psacího stolu tajný rezervát zemského četnického velitelství v Praze s obvyklým přísně důvěrné a přečetl si ještě jednou Všem četnickým stanicím se přísně ukládá, aby s nesmírně zvýšenou pozorností sledovali všechny osoby procházející jejich rajónem. Přesunutí našich vojsk ve východní Haliči dalo původ k tomu, že některé ruské vojenské části, překročivše vše Karpaty, zaujaly pozice ve vnitrozemí naší říše, čímž fronta byla přesunuta hlouběji k západu mocnářství. Tato nová situace. Umožnila ruským vyzvědačům při pohyblivosti fronty vniknou ti hlouběji do území našeho mocnářství zejména do Slezska i Moravy, odkud dle důvěrných zpráv velké množství ruských vyzvědačů odebralo se do Čech. Je zjištěno, že mezi nimi jest mnoho ruských Čechů, vychovaných ve vysokých štábních vojenských školách Ruska, kteří ovládají se dokonale český jazyk jeví se býti zvláště nebezpečnými vyzvědači, neboť oni mohou a jistě i provedou mezi českým obyvatelstvem velezrádnou propagandu. Zemské velitelstvo nařizuje proto zadržet všechny podezřelé a zejména zvýšit bedlivost v těch místech, kde v blízkosti nalézají se posádky, vojenská střediska a stanice s projíždějícími vojenskými vlaky. Zadržené podrobiti okamžité prohlídce a dopraviti k další instanci. Četnický strážmistr Flanderka se opět spokojeně usmál a uložil tajný rezervát, sekret rezerváten, mezi ostatní do desek s nápisem Tajná nařízení. Bylo jich mnoho, které vypracovávalo ministerstvo vnitra za součinnosti ministerstva zemské obrany, kterému podléhalo četnictvo. Na Zemském četnickém velitelství v Praze nestačili je rozmnožovat a rozesílat. Byli tu. Nařízení o kontrole smýšlení místního obyvatelstva. Návod, jak sledovat v rozmluvách s místním obyvatelstvem, jaký vliv mají na jeho smýšlení zprávy z bojiště. Dotazník o tom, jak se chová místní obyvatelstvo k vypsaným válečným půjčkám a sbírkám. Dotazník o náladě mezi odvedenými a těmi, kteří mají být odvedeni. Dotazník o náladě mezi členy místní samozprávy a inteligenty. Nařízení o bezodkladném zjištění, z jakých politických stran se skládá místní obyvatelstvo, jak silné jsou jednotlivé politické strany nařízení o kontrole činnosti předáků místních politických stran a zjištění stupně loajality určitých politických stran zastoupených mezi místním obyvatelstvem. Dotazník o tom, jaké noviny, časopisy a brožurky docházejí do rajónu Četnické stanice. Instrukce týkající se zjištění, s kým se stýkají osoby podezřelé z neloajálnosti, v čem se jeví jejich neloajálnost instrukce týkající se toho, jak získati z místního obyvatelstva placených donašečů a informátorů. Instrukce pro placené informátory z místního obyvatelstva začíslené na službě při Četnické stanici. Každý den přinášel nové instrukce, návody, dotazníky a nařízení. Zaplaven tou spoustou vynálezů rakouského ministerstva vnitra, strážmistr Flanderka měl ohromnou spoustu restů a dotazníky zodpovídal stereotypně, že je u něho všechno v pořádku a loajalita, že je mezi místním obyvatelstvem stupnice 1a. Rakouské ministerstvo vnitra vynalezlo pro loajalitu a neochvějnost k mocnářství tyto stupnice. 1a, 1b, 1c. 2a, 2b, 2c, 3a, 3b, 3c, 4a, 4b, 4c. Tahle poslední římská čtverka znamenala ve spojení s a velezrádce a provaz, s b internovat a s c pozorovat a zavřít. Ve stolku četnického strážmistra nalézaly se všemožné tiskopisy a rejstříky. Vláda chtěla vědět o každém občanu, co si o ní myslí. Strážmistr Flanderka kolikrát zoufale lomil rukama nad těmi tiskovinami, které neúprosně přibývaly každou poštou. Jakmile uviděl známé obálky s razítkem Porto Freidinstlich, srdce mu vždy zabušilo a v noci, přemýšleje ovšem, přicházel k přesvědčení, že se konce války nedočká. Že zemské četnické velitelství ho připraví o poslední špetku rozumu a že se nebude moci těšit z vítězství rakouských zbraní, poněvadž bude mít buď okolečko víc nebo míň. A okresní četnické velitelství bombardovalo ho denně dotazy, proč není zodpovězen dotazník pod číslem 722345 lomeno 721a lomeno FD. Jak vyřízena instrukce pod číslem 8892 lomeno 822 z? Jaké jsou praktické výsledky návodu pod číslem 123456 lomeno 1922 b lomeno r v? A tak dále. Nejvíce mu dala starostí instrukce, jak získat z místního obyvatelstva placené donašeče a informátory. Nakonec, poněvadž uznal za nemožné, aby to mohl být někdo z místa, kde začínají blata a kde je ten lid taková tvrdá palice, připadl na myšlenku vzít na tu službu obecního pasáka, kterému říkají Pepku Vyskoč. Byl to kretén, který vždy na tuto výzvu vyskočil – Jedna z těch ubohých přírodou a lidmi zanedbaných postav, mrzák, který za pár zlatek ročně a za tu nějakou obživu pásl obecní dobytek. Toho si dal zavolat a řekl k němu: Víš, Pepku, kdo je to starý procházka? Eh? nemeč a pamatuj si, že tak říkají císaři pánu. Víš, kdo je to císař pán? Je císař pán? Mě. Dobře, Pepku. Tak si pamatuj, že když někoho uslyšíš mluvit, když chodíš po obědech od domu k domu, že je císař pán dobytek nebo podobně, hned přijď ke mně a oznam mě to. Dostaneš šesták. A když uslyšíš někoho vykládat, že to nevyhrajeme, zas půjdeš, rozumíš ke mně a řekneš, kdo to říkal, a dostaneš zas šesták. Jestli ale uslyším, že něco zatajuješ, tak bude s tebou zlé seberu tě a odvedu do písku a teď vyskoč. Když vyskočil, dal mu dva šestáky a spokojeně napsal raport na okresní četnické velitelství, že již získal informátora. Druhý den přišel k němu pan farář a sděloval mu tajuplně, že dnes ráno potkal za vsí obecního pasáka Pepka Vyskoč a ten, že mu vypravoval Mlast, pane, Pan Wachmeister včera povídal, že je číšaš pán dobytek a že to nevyhrajeme. Mé hop! Po delším vysvětlení a rozmluvě s panem Farářem dal strážmistr Flanderka zatknout obecního pasáka, který byl později na Hradčanech odsouzen na 12 let pro velezradu. Žaloba mu dokázala nebezpečné a velezrádné rejdy, pobuřování, urážku veličenstva a ještě několik zločinů a přečinů. Pepík Vyskoč choval se u soudu jako na pastvě nebo mezi sousedy. Na všechny otázky mečel jako koza a po vynesení rozsudku vyrazil ze sebe mě, hop, a vyskočil. Byl za to disciplinárně potrestán tvrdým lůžkem o samovazbě a třemi posty. Od té doby neměl četnický strážmistr informátora a musel se spokojit s tím, že si vymyslil jednoho udav fingované jméno a zvýšil tak svůj příjem o 50 korun měsíčně, které propíjel v hospodě na kocourku. Při desáté sklenici dostával záchvat svědomitosti a pivo mu hořklo v ústech a vždy slyšel od sousedů tu též větu. Dnes je náš pan strážmistr nějaký smutnej, jako by nebyl ve své náladě. Tu odcházel domů a po jeho odchodu vždy někdo řekl, naši to zas někde v Srbsku prosrali, že je vachmajstr takovej nemluva. A strážmistr doma alespoň vyplnil opět jeden dotazník. Náhlada mezi obyvatelstvem 1a. Byly to často dlouhé, bezestné noci pro pana strážmistra neustále očekával inspekci, vyšetřování. V noci zdálo se mu o provaze, jak ho vedou k Šibenici a ještě naposled se ho sám pan ministr zemské obrany pod Šibenicí táže Vachmajsta, wo is the antwort des circulaires numero 1786789 23792 XYZ? Až teď celou četnickou stanicí, jako by ze všech koutů znělo staré myslivecké heslo lovu Dar. A četnický strážmistr Flanderka nepochyboval, jak okresní velitel mu poklepá na rameno a řekne Ich gratulíre Ihnen, Herr Wachmeister. Četnický strážmistr maloval si v duchu i jiné luzné obrazy, které vyrostly v nějakém záhybu jeho úřednického mozku vyznamenání, rychlý postup ve vyšší hodnostní třídu, ocenění jeho kriminalistických schopností, otvírajících mu kariéru. Zavolal závodčího a otázal se ho, dostali oběd. Přinesli mu uzené se zelím a knedlíkem, polívka už nebyla, vypil čaj a chce ještě jeden. Má ho mít, velkomyslně svolil strážmistr, až ten čaj vypije, pak ho přivedou ke mně. Jak pak chutnalo vám? Otázal se strážmistr, když závodčí za půl hodiny přivedl švejka nasyceného a spokojeného jako vždy. Bylo to ještě ucházející, pane Vachmajstr. Mělo být jen trochu víc toho zelí, ale jakáž pomoc, já vím, že nebyli na to připravení. Uzený maso bylo dobře vyuděný, muselo to být domácí uzený maso z domácího prasete. Čaj s rumem mě udělal taky dobře. Strážmistr podíval se na Švejka a začal. Pravda, že v Rusku se pije mnoho čaje? Mají tam také rum? Rum je po celém světě, pane Vachmistr. Jen se nevykroucej, pomyslil si strážmistr, měl jsi si dřív dát pozor na to, co povídáš. A otázal se důvěrně, nakláněje se k Švejkovi. Jsou v Rusku hezké holky? Hezké holky jsou po celém světě, pane Vachmistr. I ty chlape, pomyslel si znovu strážmistr, ty by se teď chtěl nějak z toho dostat. A strážmistr vyrazil s dva a čtyřicítkou. Co jste chtěl dělat u 91. regimentu? Chtěl jsem jít s ním na frontu. Strážmistr se spokojeně zadíval na Švejka a poznamenal, to je správné, to je ten nejlepší způsob, jak se dostat do Ruska. Opravdu velice dobře vymyšleno, zářil strážmistr pozoruje, jaký účinek mají jeho slova na švejka. Nemohl však z jeho očí vyčíst nic jiného, než naprostý klid. Ten člověk nehne ani brvou, hrozil se v duchu strážmistr. To je jejich vojenská výchova, já být v jeho situaci a mě tohle někdo říct, tak by se mě rozklepala kolena. Ráno vás odvezeme do písku, prohodil jako mimoděk. Byl jste už někdy v písku? V roce 1910 na císařských manévrech. Úsměv strážmistrův byl po této odpovědi ještě příjemnějším a vítězoslavnějším. Cítil v duši, že svým systémem otázek překonal sám sebe. Prodělal jste celé manévry? Zajisté, pane Vachmajstr, jako infantérista a zase klidně jako dřív díval švejk na strážmistra, který sebou vrtěl radostí a nemohl se již zdržet, aby to rychle nezanesl do raportu. Zavolal závodčího, aby švejka odvedl a doplnil svůj raport. Jeho plán byl tento, vplíživ se v řady 91. pěš pluku, chtěl se i hned přihlásit na frontu a při nejbližší příležitosti dostat se tak do Ruska, neboť postřehl, že zpáteční cesta při bdělosti orgánů jest jinak nemožnou že by u 91. pěš pluku mohl výborně prosperovat, jest plně pochopitelné, neboť dle jeho doznání přiznal se po delším křížovém výslechu, že prodělal již v roce 1910 celé císařské manévry v okolí písku jako infanterista. Z toho jest vidět, že jest ve svém oboru velice schopný. Podotýkám ještě, že sebraná obvinění jsou výsledkem mého systému křížového výslechu. Ve dveřích objevil se závodčí. Pane Wachmeister, on chce jít na záchod. Bojonet auf, rozhodl strážmistr. No ne, přiveďte ho sem. Vy chcete jít na záchod, laskavě řekl strážmistr. Není v tom něco jiného a upřel svůj zrak ve švejkovu tvář. Je v tom opravdu jenom velká strana, pane Vachmajstr, odpověděl Švejk. Jen aby v tom nebylo něco jiného, významně opakoval strážmistr, připínaje si služební revolver. Já půjdu s vámi. To je velice dobrý revolver, řekl po cestě Švejkovi, na sedm ran a střílí precizně. Nežli však vyšli na dvůr, zavolal závodčího a tajemně k němu řekl. Oni si vezmou bajonetauf a postavějí se, až bude vevnitř vzadu u záchodu, aby se nám neprokopal mizgrubnou. Záchod byl malý, obyčejný domeček ze dřeva, stojící zoufale uprostřed dvora nad jámou s močůvkou, vytékající z nedaleké kupy hnoje. Byl to již starý veterán, v němž vykonávali tělesnou potřebu celé generace nyní zde seděl Švejk, přidržuje jednou rukou za provázek dveře, zatímco vzadu okýnkem díval se mu závodčí na zadnici, aby se neprokopal. A jestřábí oči četnického strážmistra upřeny byly na dveře a strážmistr přemýšlel, do které nohy by ho měl střelit, kdyby se chtěl pokusit o útěk. Ale dveře se klidně otevřely a vystoupil spokojený švejk, poznamenává je k strážmistrovi, nebyl jsem tam moc dlouho, nezdržel jsem vás snad. O, nikoliv, nikoliv, odvětil strážmistr, pomysliv si v duchu, jací jsou to jemní, slušní lidé, ví, co na něho čeká, ale všechno čest, do poslední chvíle je slušný, dokázal by to našinec na jeho místě. Strážmistr zůstal sedět na strážnici vedle Švejka na kavalci prázdné postele četníka Rampy, který měl do rána službu obchůzku po vesnicích a který v tu dobu klidně seděl u černého koně v Protivíně a hrál s obuvnickými mistry Mariáš, vykládá je v přestávkách, že to Rakousko musí vyhrát. Strážmistr zapálil si dýmku, dal nadspat Švejkovi, závodčí přiložil do kamen a Četnická stanice proměnila se na nejpříjemnější místo na země kouly, na klidný kout, teplé hnízdo zablížícího se zimního soumraku, kdy se drží černá hodinka. Mlčeli však všichni. Strážmistr sledoval určitou myšlenku a nakonec se vyjádřil, obraceje se k závodčímu podle mého názoru není správné špiony věšet. Člověk, který se obětuje pro svou povinnost, za svou, tak řekněme, vlast, má být odpraven čestným způsobem, prachem a olovem. Co myslíte, pane závodčí? Rozhodně ho jen zastřelit a nevěšet, souhlasil závodčí. Řekněme, že by i nás poslali a řekli by nám, musíte vypátrat, kolik mají rusové strojních pušek ve svém Maschinengewehr Abteilungu no tak bychom se převlíkli a šli a za to by mě, mě měli věšet jako nějakého loupežného vraha. Závodčí se tak rozčílil, že vstal a zvolal, já žádám, abych byl zastřelen a pochován s vojenskými podstami. Vono to má háček, ozval se Švejk, jestli je člověk chytrej, tak mu nikdy nic nedokážou. O dokážou, vyjádřil se důrazně strážmistr, jestli i oni jsou tak chytří a mají svou metodu. Vy sám se o tom přesvědčíte. Přesvědčíte se? opakoval již mírným tónem, připojiv k tomu přívětivý úsměv. U nás nikdo s vytáčkami nepochodí, pravda, pane závodčí? Závodčí kývl souhlasně a zmínil se, že u některých lidí je věc již prohraná předem, že ani maska naprostého klidu nepomůže, že čím víc někdo vypadá klidněji, tím víc ho to usvědčuje. Oni mají mou školu, pane závodčí, prohlásil hrdě strážmistr. Klid to je mídlová bublina, umělý klid je korpus deliktý. A přerušuje výklad o své teorii, obrátil se na závodčího co pak si dnes dáme k večeři? Vy dnes nepůjdete, pane strážmistr, do hospody? Touto otázkou vyvstanul před strážmistrem nový těžký problém, jejž nutno i hned rozluštit. Což kdyby použiv jeho noční nepřítomnosti ten prchl. Závodčí je sice spolehlivý člověk, opatrný, ale utekli mu již dva vandráci. Fakticky tomu bylo tak, že se s nimi nechtěl jednou v zimě tahat ve sněhu až do písku, tak je uražic v polích pustil a vypálil ránu do vzduchu pro forma. Pošleme si naši bábu pro večeři a bude chodit ze čbánem pro pivo, rozluštil strážmistr těžký problém. Oť se bába trochu proběhne. A bába pejzlerka, která jim posluhovala, se opravdu proběhla. Po večeři se cesta mezi Četnickou stanicí a hospodou na Kocourku netrhla. Neobyčejně četné stopy těžkých velkých bod báby Pejzlerky na té spojovací linii svědčili o tom, že strážmistr si vynahrazuje plnou měrou svou nepřítomnost na kocourku. A když se konečně objevila bába Pejzlerka v Šenkovně s tím vzkazem, že se dá pan strážmistr pěkně poroučet a že chce, aby mu poslali láhe v kontušovky, praskla zvědavost hostinského. A tam mají? odpověděla bába Pejzlerka. Tak jo, podezřelýho člověka. Právě než jsem odešla, oba ho drželi kolem krku a pan strážmistr ho hladil po hlavě a říkal mu: Ty můj zlatý kluku slovanský, ty můj malinký špilonku. A potom, když bylo dlouho již přes půlnoc, závodčí spal, tvrdě chrápaje, natažen přes svůj kavalec v celé uniformě. Naproti seděl strážmistr se zbytkem kontušovky na dně, držel švejka kolem krku, slzy mu tekly po opálené tváři, jeho vousy byly slepené kontušovkou a on jen breptal Řekně, že v Rusku nemají tak dobrou kontušovku řekni, ať mohu klidně spát, přiznej to jako muž. Nemají. Strážmistr převalil se na švejka. Pusěšil si mě, přiznal si se. Tak to má být při výslechu. Jsem-li vinen, nač zapírat. Zvedl se a vrávora je s prázdnou lahví do svého pokoje mumlal. Kdyby se byl Nedostal na nepravou dráhu, tak to mohlo všechno jinak do, do, dopadnout. Nežli se svalil v uniformě na svou postel, vytáhl ze psacího stolu svůj raport a pokusil se ho doplnit tímto materiálem. Jus, doch, doch, dazdy, husiše, kontušovka, na základě paragrafu 56 udělal kaňku, slízlí a usmívaje se pitomně, svalil se na postel a usnul jako špalek. Kránu dal se četnický závodčí ležící na posteli u protější stěny do takového chrápání, provázeného pískáním v nose, že to švejka probudilo. Vstal, zatřásl závodčím a šel si opět lehnout. To již kohouti začali kokrhat, a když potom vyšlo slunce, přišla bába Pejzlerka, která také vyspávala to noční běhání, zatopit. Tu našla dveře otevřené a všechno pohřížené v hluboký spánek. Petrolejová lampa na strážnici ještě koptila. Bába Pejzlerka udělala alarm, stáhla závodčího i švejka z postele. Závodčí mu řekla, nechlejte jej spát v oblečené jako boží dobytek. A Švejka napomenula, aby si aspoň zapěl poklopec, když vidí ženskou. Nakonec vybídla energicky rozespalého závodčího, aby šel vzbudit pana strážmistra, to, že není žádný pořádek, když se tak dlouho hnípá. To padli do pěkných rukou, bručela bába k Švejkovi, když závodčí budil strážmistra. Jeden větší kořala než druhý. Prochlastali by nos mezi očima. Mně jsou dlužní už třetí rok za posluhu a když je upomínám, říká vždycky strážmistr, mlčej bábo, nebo jich dám zavřít. My víme, že váš syn je pytlák a chodí na dříví do panskýho. Tak se s nima trápím už na čtvrtý rok. Bába si hluboce vzdychla a dál pobručovala. Hmm, zejména mají se na pozoru před strážmistrem. Ten je takovej úlisnej a zatím je to neřád prvního řádu. Kde koho skoupat a zavřít? Strážmistr dal se velice těžko probudit. Závodčí mu dalo mnoho obtíží přesvědčit ho, že je již ráno. Konečně prokoukl, mnul si oči a nejasně se začal upamatovávat na včerejšek. Najednou mu přišla na mysl hrozná myšlenka, kterou vyjádřil dívaje se nejistě na závodčího. On nám utek? Ale kde pak? To je poctivý člověk. Závodčí počal chodit po pokoji, podíval se z okna, zase se vrátil, utrhl kus papíru z novin na stole a žmoulal mezi prsty papírovou kuličku. Bylo vidět, že chce něco říct. Strážmistr se nejistě po něm díval a konečně chtěje nabít úplné jistoty toho, co ten tušil, řekl Já jim, pane závodčí pomůžu, já zas musel včera řádit a provádět. Závodčí vyčítavě podíval se na svého představeného. Kdybyste věděl, pane strážmistr, co všechno jste včera nepovídal, jaké řeči jste s ním nevedl. Nakláně se k uchu strážmistra zašeptal že jsme všichni Češi a Rusové jedna slovanská krev, že Nikolaj Nikolajevič bude příští týden v Přerově, že se Rakousko neudrží, aby jen až bude dál vyšetřován, zapíral a pletl páté přes deváté, aby to vydržel do té doby, dokud ho kozáci nevysvobodí, že už to musí co nejdřív prasknout, že to bude jako za husických válek, že sedláci půjdou s cepama na vídeň, že je císař pán nemocný dědek a že co nejdřív natáhne brka. Jo, a že je císař Vilém zvíře, že mu budete do vězení posílat peníze na přilepšenou a no ještě víc takových řečí. Závodčí odstoupil od strážmistra. No a to všechno se dobře pamatuju, poněvadž jsem byl na začátku jen tak málo stříknutý. Potom jsem se také sdělal a dál nevím nic. Strážmistr pohleděl na závodčího. Já se zase pamatuji, prohlásil, že oni říkali, že jsme proti Rusku Kratinové a že řvali před tou naší bábou, ať žije Rusko. Závodčí počal nervózně chodit po pokoji. Řvali to jako bejk, řekl strážmistr. Pak se svalili přes postel a začali chrápat. Závodčí se postavil u okna a bubnu je na ně prohlásil. Vy jste si také, pane strážmistr, nedal ubrousek na ústa před naší bábou. A pamatuje se, že jste jí řekl, pamatujou bábo, že každý císař a král pamatuje jen na svou kapsu a proto vede válku, ať je to třeba z takovej dědek jako starý procházka, kterého nemohou už pustit z hajzlu, aby jim nepodělal celý Šénbrún. Tohle, že jsem říkal... Ano, pane strážmistr, tohle jste říkal, než jste šel ven na dvůr zvracet. A ještě jste křičel, bábo, strčej mě prst do krku. Oni se také pěkně vyjádřili, přerušil ho strážmistr, kde jen přišli na takovou hloupost, že Nikolaj Nikolajevič bude českým králem. Na to se nepamatuji, nesměle se ozval závodčí. Budejť by se na to pamatovali. Byli jako napitý žok, měli prasečí očička a když chtěli jít ven, tak místo do dveří lezli na kamna. Oba umlkli až dlouhé mlčení přerušil strážmistr. Měl jsem jim vždycky říkal, že alkohol je zhouba. Oni mnoho nesnesou a pijou to. Což kdyby byl jim ten náš utek, jak bychom to odůvodnili? Bože, to mě třeští hlava. Povídám, pane závodčí, pokračoval strážmistr, že právě poněvadž neutek je věc úplně jasná, co to je za nebezpečného a rafinovaného člověka. Až ho tam budou vyšetřovat, tak řekne, že bylo otevřeno celou noc, že jsme byli opilí a že mohl tisíckrát utéct, kdyby se cítil vinným. Ještě štěstí, že takovému člověku se nevěří a když my pod služební přísahou řekneme, že je to smyšlenka a drzá lež od toho člověka, tak mu ani pámbů nepomůže a má ještě o jeden paragraf na krku víc. Při jeho věci to ovšem nehraje žádnou roli. Kdyby mě jen tak ta hlava nebolela... Ticho. Za chvíli ozval se strážmistr. Zavolaj sem naši bábu. Poslouchají bábo řekl strážmistr k Pejzlerce, přísně se jí dívaje do obličeje. Seženou někde krucifix na podstavci a přinesou ho sem. Natázavý pohled Pejzlerky zařval strážmistr, koukají, ať už jsou tady. Strážmistr vytáhl ze stolku dvě svíčky, na kterých byly stopy od pečetního vosku, jak pečetil úřední spisy. A když se konečně Pejzlerka přištrachala s krucifixem, Postavil strážmistr kříž mezi obě svíce na okraj stolu, zapálil svíčky a vážně řekl: Posaděj se bábu. Ustrnulá pejzlerka zapadla na pohovku a vyjeveně podívala se na strážmistra, svíčky i krucifix. Zmocnil se jí strach, a jak měla ruce na zástěře bylo vidět, že se jí třesou i z koleny. Strážmistr přešel vážně kolem ní a zastavil se po druhé před ní. Promluvil slavnostně. Včera večer byla jste svědkem velké události, bábo. Může být, že to váš pitomý rozum nechápe, ale ten voják to je vyzvědač, špion, bábo. Ježíš vykřikla Pejzlerka, paninko Maria skočická. Ticho, bábo! Abychom z něho něco dostali, museli jsme mluvit různé řeči. Slyšeli přece, jaké divné řeči jsme mluvili. A jste Prosím, slyšelo, je. ozvala se třesoucím hlasem pejzlerka. Ale ty všechny řeči, bábo, vedly jenom k tomu, aby se doznal, aby nám důvěřoval. Tak se nám to podařilo. Vytáhli jsme z něho všechno, chňapli jsme ho. Strážmistr na okamžik přerušil řeč, aby opravil knoty na svíčkách a pak pokračoval vážně, hledě přísně na pejzlerku. Vy jste byla, bábo, přitom a jste zasvěcená do celého tajemství toto tajemství je úřední. O tom nesmíte nikomu se ani zmínit, ani na smrtelné posteli. To by vás nesměli ani pochovat na hřbitově. Ježiš Maria Josefe, zabědovala pejzlerka, že já jsem nešťastná, když jsem vkročila. Neřvěte, bábo, vstaňte, přistupte ke krucifixu, dejte dva prsty u pravé ruky nahoru, budete přísahat. Říkejte se mnou, Pejzlerka odpotácela se ke stolu za neustálého bědování Skočická, že já jsem když jsem vkročila a z kříže díval se na ní utrápený obličej Krista, svíčky čoudily a všechno to připadalo Pejzlerce něčím příšerně nadpozemským. Strácela se v tom celá a kolena se jí klepala, ruce třásly zvedla dva prsty do výše a četnický strážmistr důrazně a slavnostně předříkával. Přísahám bohu všemohoucímu i vám, pane strážmistr, že o tom, co jsem zde slyšela a viděla, nikomu se do své smrti nezmíním ani slovem, i kdybych snad od něho byla tázána. K tomu mě dopomáhej pán Bůh. Polipte ještě bábo krucifix, poroučil strážmistr, když Pejzlerka za ukrutného vzlikotu odpřísáhla a pokřižovala se zbožně. Tak, a teď zas odnesou krucifix, odkud si ho vypůjčili a řeknou, že jsem ho potřeboval k výslechu. Zdrcená Pejzlerka po špičkách vyšla s krucifixem z pokoje a bylo vidět oknem, že se neustále ohlíží ze silnice početnické stanici, jako by se chtěla přesvědčit, že to nebyl jen sen, ale že se skutečně právě v jejím životě stalo něco hrozného. Strážmistr zatím přepisoval svůj raport, který v noci doplňoval kaňkami, které rozlízal i s rukopisem, jako by na papíře byla marmeláda. Nyní to úplně přepracoval a vzpomněl si, že se neoptal ještě na jednu věc. Dal si tedy zavolat Švejka a otázal se ho. Umíte fotografovat? Umím. A proč nenosíte sebou aparát? Poněvadž žádnej nemám, zněla upřímná a jasná odpověď. A kdybyste ho měl, tak byste fotografoval? Otázal se strážmistr. Kdyby to jsou chyby, prostodušně odvětil Švejk a klidně snesl tázavý výraz v obličeji strážmistrově, kterému tak právě zas rozbolela hlava, že si nemohl vymyslit žádnou jinou otázku než tuto, je to těžké fotografovat nádraží? Lehčí než něco jiného, odpověděl Švejk, poněvadž se to nehejbá a pořád to nádraží stojí na jednom místě a člověk mu nemusí říkat, aby se tvářilo příjemně. Strážmistr mohl tedy svůj raport doplnit. Cudem bericht numero 2 melde ich a strážmistr se rozepsal. Mezi jiným přímém křížovém výslechu udal, že umí fotografovat a to nejraději nádraží. Aparát fotografický sice u něho nalezen nebyl, ale je domněnka, že ho někde skrývá a proto sebou nenosí, aby odvrátil od sebe pozornost, čemuž nasvědčuje i jeho vlastní doznání, že by fotografoval, kdyby měl aparát u sebe. Strážmistr Maje těžkou hlavu po včerejšku se stále víc a víc zaplétal do své zprávy o fotografování a psal dál, Jisto je, že dle jeho vlastního doznání jedině to, že nemá aparát fotografický s sebou, zabránilo tomu, aby nefotografoval nádražní budovy a vůbec místa strategické důležitosti a jest nesporné, že by tak učinil, kdyby byl měl dotyčný fotografický přístroj, který ukryl při sobě. Jedině té okolnosti, že nebyl fotografický aparát při ruce, lze děkovat i tomu, že u něho nebyly nalezeny žádné fotografie. To stačí, řekl strážmistr a podepsal se. Strážmistr byl úplně spokojen svým dílem a přečetl to závodčímu s velkou píchou. To se povedlo, řekl k závodčímu. Tak vidějí, takhle se píšou berichty. Tam musí být všechno. Výslech, panečku, to není jen tak něco jednoduchého. A hlavní věc je sestavit to pěkně do berichtu, aby tam nahoře na to čuměli jak jeleni. Přivedou sem toho našeho, ať to s ním skoncujeme. Tak vás nyní odvede pan závodčí, pronesl vážně k Švejkovi. Do písku na becích z žendarmerí komando. Podle předpisu máte dostat želízka. Poněvadž však myslím, že jste slušný člověk, tak vám ty želízka nedáme. Jsem přesvědčen, že ani po cestě nebudete dělat pokus útěku. Strážmistr, zřetelně pohnut pohledem na dobrodušnou švejkovu tvář, dodal. A nevzpomínejte na mě ve zlém. Vezmou ho, pane závodčí, tady mají bericht. Tak s pánem bohem, řekl švejk měkce, Děkuji jim, pane wachmeister, za všechno, co pro mě udělali, a když bude příležitost, tak jim budu psáti, a kdybych měl někdy ještě cestu kolem, tak se u nich zastavím.